Slava tobě, Ježíši. Slava tobě, Spasiteli. Děkuji ti za Plzeň. Děkuji ti za celou Plzeň. A přijde tu velké probuzení. Aby každé srdce, který to slyší, který tady... Aby pocítil jeho lásku a jeho dotek. Ve jménu našeho Pána i Spasitele Ježíše Krista. Haleluja. Haleluja. Tak jsem někdy dělal já. Tak jsem se smál. Tak jsem se vysmíval. Protože jsem nechtěl věřit. Nechtěl jsem uvěřit Pána. Toho, který zachraňuje. Který zachrání na kříži vás i nás. Který dá svůj život za vás i za nás. Který dá svůj život pro jeho velkou lásku k nám. Haleluja. Hříšníku. Protože jsme všichni hříšníci. Hříšníci každé srdce. Může, já jsem tohle taky mluvil, já to vím. Ale moje srdce bylo prázdné. Bez vás. Ale přišel Ježíš do mého srdce, do mého života. A můj život se změnil. Protože jsem chtěl jsem, aby se změnil. Proto jsem. On za mě dal svůj život. On mě vykoupil. On nás vykoupil každé srdce. Každé srdce, který chodí po této zemi. Protože její Boží syn za nás trpěl. A byli svoji svatou krví. Nezaplatil žádnýma penězmi, ani zlatem, ani stříbrem, ale svým životem, svou svatou krví, která byla vylita na Golgotsky kříži. Za každého hříšníka. Pro jeho velkou lásku lidí. Pro jeho velkou lásku. Protože teď ty lidi jsou hluchí. Říká Ježíš Kristus, máte uši a neslyšíte, a máte oči a nevidíte, se slepí. Protože tohleto lidi dělali. To byli farizové a zákonníci. Že mali oči a neviděli a mali uši a neslyšeli. Jenom to, co se jim líbilo. Jenom to, co se jim líbilo. Tak i vám, lidi. Tak nám, my tak hledáme. My hledáme. Ale jeden den přijde a najdeme to jméno Ježíš Kristus. Takhle jsme se vysmívali. Tak jsme se my vysmívali, když jsem slyšel poprvé kazání. Co mluví? Ale to mluvení nebylo prázdné. Nebylo prázdné. Ani to jméno nebylo prázdné. Ani ten kříž nebyl prázdný. On na něj byl Ježíš Kristus. Ježíš Kristus. Boží syn. Boží syn. Protože Ježíš nás vykoupil, očistil a vysvobodil nás od všeho. On nás vykoupil. My sami se ničeho nic neděláme, protože Ježíš za nás udělal všechno. Boží syn. Už nemusíme mít na kříž. Nemusíme dávat obětě. Ježíš za nás udělal. Boží syn. Boží syn nás vykoupil svým životem a svou svatou krví. A já máme mu proč děkovat. Máme ho proč milovat. Proč o něm mluvit. Protože jemu to patří. Protože on za nás trpěl. Tento svět za nás netrpěl. Tento svět, který dává málo a bere životy. Ale Ježíš, Boží syn dává. Těm dává životy. A já mu děkuju. Děkuju mu. Děkuju mu, Ježíši. Děkuji ti, Pane můj, co jsi pro nás, pro celý svět udělal. Že jsi dal svůj život. Že jsi nezaplatil ani zlatem, ani stříbrem, ani penězmi. Ale svoji svatou krví. Máme ti proč děkovat. Máme tě proč milovat. A já mu děkuji. Já děkuji za každého bratra a sestru, který toho miluje a toho milujeme my, kterou mu dali svoje srdce. Tohle to je náš Pán. Lidi máme koho milovat, koho hledat a koho vyznat za svou Pána Spasitele. Toho Božího syna, ten Boží syn, který trpěl na kříži za tebe i za mě. Ten, který řekl, Otče, dílo dokonáno je.
Protože on zaplatil. On zaplatil, že ty už nemusíš platit nic. Nemusíte dávat peníze. Nemusíte dávat za to, abyste žili. Abyste byli vykoupeni. Boží syn to za nás udělal. Boží syn dal svůj život a měli svoji svatou krev, která byla vylitva na Golgotském kříži. A teď slyšíte pravdu. Teď slyšíte tu pravdu, která říká Ježíš, já jsem cesta, pravda i život. O tohle to mluvíme o něm. O tom Ježíši. O tom Božím synu, který za nás trpí. Tak se vysměli tenkrát lidi. Stali pod křížem jeho, když byl křižovaný. Tam se vysmívali. Podívej se na to, který si říkal Ježíš. Podívej se na toho proroka. Ale nevěděli, že kdo to je. Nevěděli, že to je Boží syn. Že to je Boží syn. Už to dobu nechce ani tomu věřit, že to je Boží syn. Že to on přišel zachránit. Oni myslí, že zachrání jiný svět. Ale on zachrání někoho pro svůj život. Dal svůj život za nás. On to nemusel udělat. Ale on projel velkou lásku k nám. On to udělal. Baterky. Vyměníme je tam? A pak budeš týkat, ne? Tak 20 minut a pak další. Jestli ještě chceš mluvit? Jo, ještě. Zkus to. Haleluja. Haleluja, sláva Bohu. Musíš jít trošku sem, protože budete lépe slyšet. Tak, to je dobrý. Teď máme proud, teď máme ten proud, který to máme mít. Ten proud, aby jsme mohli kázat Boží slovo. Aby nás bylo slyšet. Aby nás bylo slyšet. To tady mluvíme tu pravdu. Ta pravda je Ježíš Kristus. Boží syn. Ten, který za nás trpěl na kříži. Děkuju, ano. A já mu děkuji za to, co pro nás udělal. Máme mu děkovat lidi. Nemáme chodit a motat ho slovami, ale zamysleme se všichni nad tím. Kdo to je Ježíš Kristus? Kdo to je? Po milosti, ano, Pane, mu děkuji ti. Na mé hříchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Ano, Pane, mu děkuji ti. Děkuji ti, Pane, za to všechno, co jsi pro mě udělal. Ty jsi moje naše spása. Ty jsi náš štít. Ty jsi náš štít. Ty jsi spravodlivost, Pane. A já ti děkuji, Ježíši, Boží synu. Děkuji ti. Sláva tobě, Pane můj. Sláva tobě, Ježíši. Vy nádherný. Vy, ano. Vyčná spasa má, si žijte vy, s mou spravedlivostí. Si cesta má, na které tě nalézá, můj druh jása, má duše velebí. Bůh mě spasil svou milostí, otevřel mi své království. A mé hříchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Bůh mě spasil svou milostí, otevřel mi své království. Na mé hříchy zapomněl a cestu svou mi otevřel. Můj láska má, si věčná spása má, si štítem mým, si mou spravedlivostí, si cesta má, na které tě nalézá. Můj tu já jsem, má duše tebe. Ano, Pane můj.
Dej otázku tady pánovi, proč věří v Ježíše? On to už osvětlil. Říkám, Pane můj, děkujeme ti za každou bratra. Děkujeme ti za ten dnešek, že tady můžeme mluvit tu pravdu, která trpěla na kříži, která nás miluje. Jsi Boží syn, ty jsi cesta, pravda i život na Pán. Ty jsi ten, který nás miluje. Bez Krista nejsme nic. Sláva tobě, Pane můj. Bez něho jsme nuly. A on je jednička. Haleluja. Sláva Pánu Bohu na věky. Haleluja. Víte co, já jsem vždycky mluvil. Já jsem nula a můj Pán je jednička, to je 10. A když další nula se píše a další. Za chvilku je milion. A to by mělo být výborný, aby celá Plzeň, aby se zpamatovali. A se podívali do svého srdce a do své mysli. Aby viděli, co dělají. Tak, dobrý. Tak, že to není to, co... Jirko, není to tím, že lidi mají pýchu a že pýcha jim brání k tomu, aby uvěřili vůbec, protože pýcha je nejhorší. Ne, poslouchejte. Pýcha, víš, jak Ježíš to bezky mluvil o rozsevači? Do trní. Kameňanu, to je do trní. Dobrý den, dobrou chuť. Dobrou chuť. Nemáme pana doktora. Říká, že tohle to je, protože lidi mají jiné starosti. Jiné starosti, ne aby uvěřili Boha jako dělá, ale protože si zamilovali tento svět. Zamilovali si peníze, nenávist, pýchu a to je ono. A Bůh řekl, bohatí do Božího království nevejdou. A to je ono, že tak to je. Zamiloval si tento svět. A ten svět, Miluje ďábel. on to je, o něm mluvíme. Ten svět je ten, který pokouší každého z nás. Ano, on je tady. On je pokoušítel a on nás zkouší. Je to mistr. A to je mistr nad myslami, to je. Ale Ježíš na ním výhral. Ano, je větší. Ježíš, když Ježíš šel do pekla, ta peklo se klepalo. Krásno se. Demoni brečeli, plakali. Chovali se, protože přišlo světlo. Přišlo světlo do pekla. A ďábel už se klepal a říkal, Tomáške, a Ježíš mu říkal, dej mi klíč od čeho. Ježíš mu vzal klíče. Vzal mu od všeho klíče. A Ježíš vyhrál, protože Satan pekle prohrál. Protože ho Ježíš dal mu všechno. Že Boží syn vyhrál. On říká, ojče, dílo dokonal mu je. Já zaplaceno. Stejnou sílu, jako má otec. A já mu děkuji. Já mu děkuji, co pro nás udělal. Pro celý svět. Pro každého hříšníka. I ten, který má tolik plný kýbel má. Hříchy. Ježíš nás miluje. Otec se nad nimi smí. Říká, já mám odpuštěno. Pojďte ke mně. Já mám pro